Tak pre mňa to bol samozrejme veľmi špecifický zápas z pohľadu toho, že v pondelok som sa lúčil s chalanmi ešte v Trenčine a už dnes som musel nastúpiť proti ním. Ale tak ako som povedal, že poznám chalanov, pôsobil som tam 2 roky, takže sme vyhrali, sme šťastní a ideme ďalej. Samozrejme máme 3 body, což bolo asi najdôležitejší. A tam trošičku myslím, že jsme byli nervózní vepředu, prostě musíme víc podržet balón, hrát víc do klidu a vyřešit ty líp nějaký ty situace do koncovky. Já jsem tam měl minimálně dneska 3 nepřesný balóny, vlastně, který jsem dával. Prostě musím taky zachovat víc klidu, ale jak už jsem říkal, 3 body máme doma a to bylo nejdůležitější. Prvý polčas nebyl ideální z naší strany z pohledu toho, že Trenčinu se podarilo vychádzať z ťažkých situácií alebo z pressingových situácií a to nám robilo trošku problémy. Druhý polčas sa to zlepšilo, keď sme to trošku vysunuli viac hore a podarilo sa nám streliť 2 góly a myslím si, že za druhý polčas sme zaslúžene vyhrali. Tam sa otevřel prostor pro mňa, to som bol ešte na bekovi, otevřel sa tam prostor, i když si mne všiml, tak som sa rozebieh a dostal sa nádherný balón, trošičku mi to tečoval, musím říct ten obránce, tak som tam měl trošičku krkolomný zpracování, ale naštěstí mi to vyšlo do kroku, počkal som si, až mi to skočí a pak už som sa to jenom snažil trefiť. My chalani ma prijali bez problémov, celkom vrúcne, takže je tu fajn party a chalanov, takže vôbec žiadne problémy s tým neboli. Je to samozřejmě lepší, konečně začínají chodit fanoušci, těším se, až jich bude ještě víc a budou ještě víc slyšet, ale už i tak to bylo znát, protože tady nějaký fanoušci byli, což bylo super, mohl jsem si to užít, ten gól a jsem za to strašně rád. Já jsem se těšil na kulisu, lebo futbal hráme pre fanoušikov a doufám, že čoskoro se ty opatrenia ještě zmírňa a budem moct přijít 100% kapacity.